Hare Krishna. Hare Krishna. So today we continue with our seminar, how to bring our spiritual life to be steady. Takže dnes budeme pokračovat s naším seminářem o tom, jak pozvednout svůj duchovní život, aby byl stálý. And so far we described Shraddha and what we should have Shraddha in, our faith in. Doteď jsme popsali šradhu a to, v co bychom měli mít víru, v co bychom měli mít tu šradhu. This is a question for you. Faith in Shastra, exactly. Měli bychom mít víru v šástru, přesně tak. Yes, faith in Shastra. Because we said that there are two kinds of faith, Laukiki Shraddha and Shastriya Shraddha. And we should have faith in Shastra, not just in what some people believe. Even devotees, what they believe. Jsou tady dva druhy víry, Laukiki Shraddha a Shastra Shraddha. A my bychom měli mít víru v šástru a ne víru v to, co někdo věří jiný. Například i oddaní můžou věřit v různé věci. So, and this faith we described that if we acquired Shastriya Shraddha, it is then expressed by, of course, trust in the words of the Holy Scriptures, and also by great enthusiasm. A pokud jsme získali tady tuto víru v šástru, tak to znamená, že věříme ve slova šástry a také máme velké nadšení. And if we are not enthusiastic, that means that we lack faith in Shastra. A pokud nám chybí to nadšení, tak to znamená, že nám chybí víra v šástru. And then yesterday we discussed Sadhu Sanga, how important it is to seek for devotee association, and especially those who are sincere and serious on the spiritual path. Včera jsme diskutovali Sadhu Sangu a důležitost toho, jak je potřeba vyhledávat osoby, obzvláště ty osoby, které jsou velmi upřímné na té duchovní cestě. And in order to recognize who is sincere and serious, we took these introduction verses from Upadeshamrita by Rupa Goswami. Proto, abychom rozpoznali, kdo je upřímný a vážný v praxi duchovního života, tak jsme používali ty úvodní verše Upadeshamrity od Šri Rupy Goswami. So we discussed what are the qualities of bona fide spiritual master, and also 6 items which are detrimental for our spiritual practice, and also 6 items that are conducive for our spiritual practice, which brings our spiritual consciousness higher and higher. Takže jsme diskutovali, jaké vlastnosti má mít skutečný duchovní mistr a jakých je 6 věcí, které jsou smrtelné pro naši oddanou službu a 6 věcí, které jsou naopak prospěšné pro naši oddanou službu a dokážou naši oddanou službu pozvednout na vyšší úroveň. Of course, in order to develop deep genuine faith in Shastra, we also have to have some experience. Samozřejmě, abychom rozvinuli hlubokou, skutečnou víru v šástru, tak je potřeba mít také nějakou zkušenost. Otherwise, it is a danger on spiritual path, as it is explained by Krishna himself in 2nd chapter of Bhagavad Gita. Vishaya vinavartanti nirahare sadihine rasa varcham rasupasya param drishtva nivartati. That if someone doesn't acquire higher taste, he may control his senses, but he will be overcome by material desires because he didn't acquire this higher taste. A tady je ovšem také nebezpečí, před kterým varuje Krishna v 2. kapitole Bhagavad Gita, že pokud osoba nezíská vyšší chuť z duchovního života, tak potom sice může ovládat své smysly, ale nakonec bude přemožena těmi materiálními touhami, protože nemá vyšší chuť. And he explains that these senses are so strong
and stubborn, that they overcome even the intelligence of the intelligent man who is striving to control them. A dále Kršna vysvětluje, že ty smysly jsou tak silné a umíněné, že dokáží přemoci i inteligenci inteligentního člověka, který se snaží o duchovní pokrok. And then he explains the way how to control them, that we should focus on Krishna. A potom vysvětluje způsob, jak ovládat smysly, to znamená zaměřit se na Kršnu. Tani sarvani samyamya yukta sita matpara, that devotee should see that I'm his ultimate goal. Že oddaný by měl vidět Kršnu jako svůj konečný cíl. And then he can control his senses. A potom může ovládat své smysly. Because we are supported by Krishna. Protože máme podporu od Kršny. Okay, so today we'll take a closer look to next phase. Of course, we should know that these phases are not just isolated phases, but they're ongoing phases. Že dnes se podíváme na další fázi a také bychom měli chápat, že ty jednotlivé fáze nejsou izolované, ale že to trvá nějaký čas, ta fáze jednotlivá. Že neustále pokračuje. So we don't lose our faith when we acquire Sadhu Sanga. Takže nestratíme svou víru, když dosáhneme úrovně Sadhu Sanga. And we don't leave Sadhu Sanga when we start Bhajana Kriya. A neopustíme společnost oddaných, když začínáme na té úrovni Bhajana Kriya. And we don't abandon Bhajana Kriya when we strive for removing the anarthas. A neopustíme tu úroveň Bhajana Kriya, když se snažíme překonat ty anarty. So there are two kinds of Bhajana Kriya as described by Vishwanath Chakravarti Thakur in Madhurya Kadambini. Jsou tady dva druhy Bhajana Kriya, tak jak popisuje Vishwanath Chakravarti Thakur. Madhurya Kadambini. And these are Anishtita Bhajana Kriya and Nishtita Bhajana Kriya. To jsou úrovně Anishtita Bhajana Kriya a Nishtita Bhajana Kriya. Anishtita means not stable. Anishtita znamená nestálá. And we will discuss this because we want to achieve Nishtita Bhajana Kriya. A tuto budeme diskutovat, protože chceme dosáhnout úrovně Nishtita. When devotee under the guidance of bona fide spiritual masters starts to render some service to the Lord, this is called, of course, devotional service or Bhajana Kriya. Takže samozřejmě pokud oddaný začíná vykonávat oddanou službu pod vedením duchovního mistra, a tak tomu se říká, to je samozřejmě správná oddaná služba na úrovni Bhajana Kriya. And there is some danger as soon as devotee, neophyte devotee gets some knowledge, he is overly proud of his knowledge and overly confident. It's called utsahamayi. A je tady nebezpečí, kterému se říká utsahamayi. A to znamená, že ten začátečnický oddaný získá nějaké poznání a potom je až příliš pyšný a příliš sebevědomý ohledně toho poznání. So we consider ourselves great scholars or great devotees, pure devotees. I have met many devotees in the beginning of devotional path, and that they consider themselves pure devotees. A potom se ten oddaný začne považovat za čistého oddaného velkého učence. A já jsem potkal mnoho oddaných na začátku oddané služby, kteří se považovali za čisté oddané. And maybe even ourselves experience this because many devotees, when they surrender their life to Krishna, they completely abandon previous materialistic life, and so they really consider sincerely that they are pure devotees. A možná se to může stát i nám, protože oddaní, když se odevzdají Kršnovi, tak oni vlastně úplně zanechají kompletně svého předchozího života a potom si opravdu upřímně mohou myslet, že jsou čistí oddaní.
in my teenage and even earlier in my childhood, I was a punk. Když jsem byl 12letý a ještě dříve, když jsem byl dítě, tak to jsem byl punkáč. And there was one punk song in Slovenian. It was called 17. A tady byla jedna punková píseň ve Slovinsku a to se nazývala 17. And it was about the youngsters who are 17 years old. A to bylo o těch mladících, kterým je 17 let. And it was like this 17. The conclusion was he knows everything, even if he wasn't there. And he has a radar instead of head and so on. A ta píseň byla něco v tom smyslu 17, tak on zná úplně všechno, i když tam nikdy nebyl a místo své hlavy má radar. Yeah. So young neophyte devotee can be like this, like this 17. Takže Who mladý, knows everything better than his parents and so on. takže mladý začátečnický oddaný, tak on může mít takovou povahu jako ten 17letý, který zná všechno dokonale ještě lépe než jeho rodiče. And in this phase it is dangerous that we judge other devotees. V této fázi je velice nebezpečné, když soudíme ostatní oddané. And this be of course very detrimental for our spiritual path. A to může být smrtelné pro naši duchovní cestu. And then there is Ghana Tarala phase of Anishtita Bhajana Kriya, and this means thick and thin. A potom je fáze Ghana Tarala na té úrovni Bhajana Kriya a Anishtita, a to znamená tlustý a úzký. And this means that sometimes we are very enthusiastic to perform devotional service. We get up at 3 or even before and chant our rounds before Mangalarati, and then we continue like this for 2 days and then we sleep to 11 o'clock. A tak přichází ta fáze, že jsme velice nadšení a stáváme velice brzo ráno ve 3 nebo ve 2 a všechny kola odčentujeme před Mangalárati a to trvá 2-3 dny a potom spíme do 11 hodin. And there was some case in Prabhupada's time. There was one devotee who wanted to devote it exclusively to chanting, like Haridas Thakur. A tady byl jeden případ za doby Šry Prabhupády, tam byl jeden oddaný a on se chtěl úplně odevzdat tomu zpívání svatého jména jako Haridas Thakur. Maybe you have heard about this case. Možná jste o něm slyšeli? And Prabhupada told him that he should very carefully chant 16 rounds and engage himself in different practical service. Šra Prabhupáda mu řekl, že by měl odspívat velice opatrně nebo velice pěkně, pečlivě odspívat 16 kol a potom se zaměstnat v různých praktických službách. And he said to other devotees, yes, he said this only for others who are neophytes. A potom on ostatním oddaným říkal, ano, on toto říká, aby upozornil začátečníky. But he knows how advanced I am, and this instruction didn't apply to me. A Šrila Prabhupáda velice dobře ví, jak já jsem pokročilý a samozřejmě chápe, že tahle instrukce není pro mě. And devotees said to him, but he said directly to you. A oddaní mu říkali, ale Šrila Prabhupáda to řekl přímo tobě. Yes, this was just for the benefit of others. Ano, to bylo jenom pro prospěch ostatních. And so he went to one cave under Govardhan tree hill, and he just chanted like Haridas Thakur. A tak on se odebral do jedné jeskyně pod Govardhanem a tam potom zpíval jako Haridas Thakur. And devotees saw him so fixed up for quite some time. A oddaní ho viděli, že je tak fixovaný v celku dlouhý čas. But then he disappeared. Ale potom zmizel.
And devotees wondered, he just went to the spiritual world. A oni si říkali, tak on šel do duchovního světa. No one saw him. Nikdo už ho nikde neviděl. And they wondered how it's really advanced. And then some devotee stopped in some gas station. A oni si říkali, on byl tak vznešený. A potom jeden oddaný zastavil na benzínové stanici. In America. V Americe. And he saw this Babaji Maharaj pumping gas. A viděl tady toho Babaji Maharaj, jak čepuje. No. And he said, oh Babaji Maharaj, you are here now. You are not chanting on Golden Hill. A tak se ptal, Babaji Maharaj, jak to, že nespíváš? And he said, do you still chant so much? A ptal se ho, pořád čentuješ tolik kol? And he said, no, I chanted for so many years in advance, so I don't need to chant anymore. A on říkal, já jsem odčentoval tolik kol, že už mám velký náskok, takže teď už nemusím čentovat. So, we should be careful of this false enthusiasm, and also that we don't fall into this pendulum. That one time we really go over our abilities, and other times we completely dismiss our devotional service, or we are really slack in our devotional service. Takže bychom měli být velice opatrní, abychom se nedostali tady na to pivadlo, že v jednu chvíli děláme mnohem více, než jsou naše schopnosti, a potom velice zanedbáváme o službu. And then is Vyuda Vikalpa. Vyuda Vikalpa. Vyuda Vikalpa. And this stage is indecisiveness. A tato fáze je nerozhodnost? That we cannot decide what to do. Nemůžeme se zkrátka rozhodnout, co dělat. Is nerozhodnost? Nerozhodnost. Nerozhodnost. Yes, and it is described that devotee doesn't know if he should take sannyas or he should take care of his family or what to do. A ten oddaný se nemůže rozhodnout, jestli by měl vzít sannyas, nebo se starat o rodinu, nebo co by měl dělat. And we can apply in our movement, like if should I go to live in the temple or should I marry? A můžeme v našem hnutí to aplikovat takým způsobem, že vidíme, že se někdo nemůže rozhodnout. Měl bych jít do chrámu, nebo bych se měl oženit? Or should I stay brahmachari or should I rather marry? A nebo bych měl zůstat brahmachari, nebo se raději oženit? Should I have children or should I just preach? Měl bych mít děti, nebo jenom kázat? So this is indecision. We cannot come to any conclusion, really. Sometimes we are leaned toward one solution and other times to the other. Takže to je nerozhodnost a my se opravdu nedokážeme odhodlat k ničemu. Chvíli jsme nakloněni k jedné variantě a potom zase k té druhé. So we are like torn apart in different options. A tak jsme úplně roztrháni v různých těch možnostech. Yes, this is Vyuda Vikalpa. And then is Vishaya Sangara. A potom je Vishaya Sanga. And this Vishaya Sangara means inability to control our senses. A to znamená neschopnost ovládat naše smysly. So we try to control our senses, but we fail many times. Takže se snažíme ovládat své smysly, ale nedaří se. As in this verse I mentioned yesterday, Veda kamatmakam kaman parityagi pyanishvara. That we know that all sense enjoyment brings misery, but we are not able to control. A my tedy víme, jak jsme v tom verši zmiňovali, že veškerý smyslový požitek přináší neštěstí, ale prostě to nedokážeme ovládat. So the solution is Krishna is
speaking this, that we should very happily continue our devotional service, although we are incapable to control ourselves. Takže Kršna na toto říká, že bychom měli velice nadšeně pokračovat v oddané službě, nebo velice šťastně, ačkoliv nejsme schopni ovládat své smysly. We should of course repent our inability to control ourselves. A samozřejmě bychom měli litovat toho, že nejsme schopni ovládat své smysly. We should never think that this sense enjoyment, selfish sense enjoyment is not detrimental for our spiritual practice. A nikdy bychom si neměli začít myslet, že ten smyslový požitek, ten sobecký smyslový požitek je smrtelný pro naši oddanou službu, nebo že není. By this understanding we try to control our senses, but if we are not able to, then we should not become too morose and depressed and so on, but we should continue with happiness. A my se snažíme takhle ovládat ty smysly a nedaří se, a tak bychom neměli se stát příliš mrzutými nebo upadat do deprese, ale měli bychom nadšeně a šťastně pokračovat v oddané službě. And our acharyas comment this verse in 11th canto of Srimad Bhagavatam, that even if the devotee attitude should be like this, even if Brahma comes and tell me to stop my devotional service, I will continue. A v 11. zpěvu Srimad Bhagavatam acharyové komentují tuto situaci následujícím způsobem, že oddaný má tento postoj. I kdyby pán Brahma přišel a žádal mě, abych přestal s oddanou službou, tak stejně pořád budu pokračovat dál. Yes, this should be our attitude. Although we are unable to control ourselves, we should still be completely fixed in our devotional service. Takže to by měl být náš postoj. Ačkoliv nejsme schopni ovládat své smysly, tak bychom měli být plně upevněni v naší oddané službě. And then is niyamakshama. A potom je niyamakshama. And niyamakshama means that inability to improve our devotional service. A to znamená neschopnost zlepšit naši oddanou službu. For example, we commit ourselves that from today on I will chant, I don't know, 20 rounds or 18 rounds. Například my se rozhodneme, tak ode dneška budu zpívat 20 kol. But we are not able to do it. Ale nejsme schopni to udělat. Or we say to ourselves that from tomorrow I'll go to Mangala Arati every day. A nebo si říkáme, od zítra budu chodit na Mangala Arati každý den. And we go really for 1 week, but then we fail. A opravdu se nám podaří chodit celý týden, ale potom zase selžeme. So we would like to improve, but we are not able to. Takže my bychom velice rádi zlepšili tu oddanou službu, ale nejsme toho schopni. So the difference between Niyamakshama and Vishaya Sangara is that this Vishaya Sangara is inability to control our senses. A ten rozdíl je, že Vishaya Sangara je neschopnost ovládat smysly. And Niyamakshama is inability to advance further in our devotional practice. A ta druhá úroveň, tak to je neschopnost dále se posunout v praxi oddané služby. And then the next phase is Tarangarangini. A další fáze je Tarangarangini. And this is really a dangerous phase. A toto je opravdu nebezpečná fáze. Because when we are devotees for some time and we didn't purify our heart enough, then but because we are considered a senior devotee, we receive
different honor and facilities and so on. A my jsme tedy v oddané službě nějaký čas, ale naše srdce ještě není dostatečně očištěné. Ale i přesto díky tomu, že už jsme starší oddaní, tak získáváme nějakou úctu a ostatní nás opěvují a tak dále. And they glorify us and we receive some facilities. A oni nás opěvují a my získáváme nějaké možnosti. And of course, if we become attached to these different kinds of advantages we receive because we are so-called advanced, then it is really detrimental. A potom, když se připoutáme k těm věcem, které takto přichází, protože jsme takzvaně pokročilí, tak to je opravdu smrtelné pro naši oddanou službu. Especially if we demand from others respect. Zvláště když vyžadujeme od ostatních úctu and we can see all around the devotees had problems in their spiritual life. A vidíme všude kolem, že oddaní měli problémy ve svých duchovních životech. So we should be very careful in our spiritual practice. To bychom měli být velice opatrní ve své duchovní praxi. Yes, because this is, as we discussed many times, this is the rarest jewel we can receive possibly in all three worlds. Protože jak už jsme mnohokrát diskutovali, tak to je ten nejvzácnější drahokam, který vůbec se dá získat ve všech světech. And if we throw it away or trample on it by our inability to distinguish what is good for us and what's not, then we'll definitely our spiritual path will definitely suffer. A když ten drahokam odhodíme nebo na něm budeme skákat, tak vlastně tím, že si uchováváme ty připoutanosti a nedokážeme rozlišit, co je dobré a co není dobré pro nás, tak to rozhodně potom naše duchovní cesta bude velice trpět. So this was discussion on Anishtita Bhajana Kriya. Takže toto byla diskuze ohledně úrovně Anishtita Bhajana Kriya. And I would like to have more time today for discussion. For example, there was a question about yesterday about if people ask you about if or tell you that sex life is the way to God also. I was thinking also about this, and I would like to discuss further on this topic a little bit. A pak bych dál měl rád čas ještě, protože tady včera byla otázka, že se vás někdo může zeptat, jestli je sexuální život také cesta k Bohu. A tak bych rád toto téma více rozebral. Only true love can bring us closer to Krishna. And sex life especially is not meant for procreation, it's just mutual exploitation and nothing more. Takže skutečná láska, to je to jediné, co vás může přivést ke Kršnovi. A sexuální život, když není pro početí Kršny si vědomých dětí, tak to je vlastně jenom vzájemné vykořisťování a nic jiného. So if they think that this is love, they should define what love is according to their definition. Takže pokud oni si myslí, že to je láska, tak by měli také definovat, co to znamená láska podle svého pochopení, podle své definice. And as we discussed, neophyte devotee who is on the stage of Anishtita Bhajana Kriya can also have problems with controlling senses, but he understands that this is not good for devotional service and he tries to avoid, but if he's unable, he doesn't blind himself that this is the way to God.
A tak oddanému na té úrovni aništita Bhajana Kriya, tak se může stát, že nedokáže ovládat své smysly, ale zároveň si zachovává to pochopení, že to je překážka v rámci oddané služby a neoslepuje se tím falešným pochopením, že by to byla cesta k Bohu. Of course, if these people who claim that we can achieve God by sexual union are not willing to consider this higher knowledge, then we should not try to convince them. A když tady jsou ti lidé, kteří tvrdí, že skrze sex se dostanou k Bohu a oni nejsou ochotní přijmout nějaké vyšší poznání, tak bychom se ani neměli snažit je nějak přesvědčit. Otherwise we will commit ninth offense to the holy name. Jinak budeme vykonávat 9. přestupek proti zpívání svatého jména Pána. And we should be very careful not to commit aparats. Měli bychom být velice opatrní, abychom nedělali přestupky. And we'll discuss aparats as one of the anarthas this evening. A budeme diskutovat přestupky jakožto jednu z anart dnes večer. So, this was your question, I believe. Yes. So, I hope it's more clear now. Yeah. Hare Krishna. Is there any other question? Nějaká další otázka? Yes, please. Mě napadlo, možná to není úplně k tématu, ale kde ta hranice, když třeba oddaní rozdavují knížky, snaží se kázat a jakoby lidem z milosti předat jako to poznání, a zároveň třeba vidí, že ty lidi nejsou úplně přízniví, ale kde je ta hranice, když už je to ten přestupek jako poučovat člověka bez víry, kde je ta hranice jako. So his question is, where is the line when devotees are enthusiastically distribute Srila Prabhupada's books and trying to push people as much as possible, and on the other hand, when they see that the people are not willing to take the books or not willing to accept devotional service and start committing this offense, so where is the line? We should not discuss with them confidential power of the holy name. Takže spočívá to v tom, že bychom s nimi neměli diskutovat důvěrné části svatého jména Pána. Or of devotional service itself. Nebo o dané službě jako takové. We should try to connect to these people somehow or other to see what they're interested in, and we should try to strike some interest in these books if possible, but not discuss confidential and esoteric meanings of Shastra. Takže my bychom se měli snažit ty lidi nějakým způsobem propojit s danou službou a vyvolat u nich zájem, ale, nebo vidět, o co se zajímají, ale neměli bychom s nimi diskutovat důvěrné části písem, nebo ty ezoterické části. Especially if they're not interested in it. Obzvláště, když o to nemají zájem. If they are really inquisitive and you see that they're in humble mood, would like to know more and more, we can tell them carefully enough, but still you can tell them more. Takže pokud vidíme, že jsou opravdu zvídaví a v pokorné náladě se dotazují, tak samozřejmě to jim můžeme dávat více a více. So we should not just blindly repeat every time the same story, or even if we do this, this story shouldn't be confidential. Že bychom neměli jenom jako slepě opakovat pořád ten stejný příběh, anebo i když už to děláme, tak ten příběh by neměl být důvěrný. Is this okay? Anything else you would like to discuss, please? Jak se má chovat ten, který je jakože starší a pokročilý a ostatní ho objevují a on sám ví, že to tak není? So how should behave one who is glorified by others as elderly and senior,
but he knows that he is not. So what should be his behavior? Yes, this is interesting. Vishwanath Chakravarti Thakur explains in this connection that if people glorify him, he should accept this as that Krishna is a joker. Takže toto Vishwanath Chakravarti Thakur velice pěkně vysvětluje, že když takhle ten oddaný vidí, že ho ostatní opěvují, tak by to měl vnímat jako, že Kršna je vtipálek. And that devotees are saragrahis and they are like bees. A že oddaní jsou saragrahis, takže to jsou jako včely, vidí jenom to dobré. So they see even what there isn't. Tak vidí, co tam ani není. And I wanted to tell something, but it slipped out of my mind. Never mind. And if someone criticizes him, he thinks he's very tolerant. He doesn't point out many different bad qualities that I have. Když ho někdo kritizuje, tak si ten oddaný říká, on je tak tolerantní, ještě tolik špatných kvalit nevyjmenoval. Oh yes, I remembered now. There is one interesting thought that no one thinks so good about ourselves than ourselves. Tady je jedna zajímavá věc, že nikdo nepřemýšlí tak dobře o nás, jako my sami. But no one knows so much bad things about us than we ourselves. Ale nikdo neví tolik špatných věcí o nás, jako víme my. So, contradictory, isn't it? To je taky protiklad, že? So our attitude should be thankful, grateful in both cases. Takže náš postoj by měl být vděčnost v obou případech. And in first case we should consider this very advanced devotee because he sees in me something good, although there isn't. A měl bychom chápat, to je velice pokročilý oddaný, protože on vidí ve mně nějaké dobré věci, když tam nejsou. And this is explained as the greatest quality, in fact, the devotee can have, to see good also when there is no trace of any good. A toto je ta nejlepší kvalita, kterou oddaný může mít, že vidí dobré věci tam, kde není ani známka po dobrých věcech. An example for this is Lord Shiva. Příkladem tohoto je Pán Shiva. Yes, so we should strive for this position to see good in others, even there is nothing good. Takže my bychom měli usilovat o tuto pozici, kdy vidíme dobré v ostatních, přestože tam nic dobrého není. And this was the quality of Srila Prabhupada, in fact. A ve skutečnosti to byla kvalita Šrily Prabhupády. When he came to the West, he encountered just hippies who believed in sex, drugs and rock and roll. Takže když přišel do Ameriky, tak oslovil jenom hippíky, kteří věřili v sex, drogy a alkohol. Rock and roll. And he saw the genuine, pure spiritual spark in their hearts. Ale Šrila Prabhupáda viděl tu skutečnou duchovní jiskru v jejich srdcích. Although it was completely covered by this tendency to sinfully enjoy. Ačkoliv to bylo úplně pokryto tady tou tendencí si hříšně užívat. And so he told them no sex, no drugs, no rock and roll. Takže jim řekl žádný sex, žádné drogy, žádný rock and roll. But nevertheless he encouraged them so much so that there is one case you probably have heard about this.
there was one cook who cooked for Srila Prabhupada. He used to be a devotee. Takže tady Srila Prabhupada tak moc podporoval ty oddané, až to vykreslil vlastně tady ten případ, kdy jeden oddaný pro Srilu Prabhupádu vařil. And then he completely went away. He even started to eat meat. A potom úplně odešel a dokonce začal jíst maso. And when Prabhupada came, he asked for him, because he knew he has difficulties in spiritual life, and he demanded that he will cook for him. Když ho Prabhupada přijel, tak se po něm ptal, protože věděl, že má obtíže v duchovním životě a trval na tom, že pro něho má vařit. And although devotees warned him that he eats meat, Ačkoliv ho oddaní varovali, že ta osoba jí maso, but nevertheless he insisted that he should cook for him. ale i tak Srila Prabhupada trval na tom, že by pro něho měl vařit. So he wanted to give him another chance. Tak mu chtěl dát další příležitost. And really tried as hard as he could to fan this spark of devotion in his heart. A opravdu se snažil tak tvrdě, jak jen mohl, rozfoukat tady tu jiskřičku oddanosti v jeho srdci. So yes, this is important that we cultivate this attitude in our hearts also. A tak je důležité, abychom kultivovali tento postoj v našich srdcích také. Of course, we should not be blind for some faults. As Prabhupada says, we should call thief a thief. Samozřejmě bychom neměli být slepí k nějakým chybám. Jak Srila Prabhupada říkal, zloděje bychom měli nazývat zloděje. But as Jesus said, that we should hate the sin, but love the sinner. A tak jak říkal Ježíš Kristus, my bychom měli nenávidět hřích, ale milovat hříšníka. Yes, like this. Hare Krishna. Hare Krishna. Is there anything else you would like to discuss? Please don't be shy. Maybe some Mataji have any question? No? Okay, then we'll continue this evening. Topic will be Anarthas. It means some obstacles in our spiritual path. Takže budeme pokračovat dnes večer. Tématem jsou anarty, a to znamená obtíže na naší duchovní cestě. Shila Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Krishna Balaram ki jai, Nitai Gaur